dneska jsem si připravila takový mini unboxing, tadyhle krabičky, vypadá velká, ale není dost tak velká. A budu se to snažit udělat konceptem, který jsem viděla u Bastery z knihy Nikoušu a u Madlen z knihy všeho druhu, kdy vlastně, když to rozdělávali, tak pustit hudbu, protože si myslím, že není moc hezký poslouchat, tak to různě tak jako škrábe a šustí a tak. Takže pokud se mi to povede, tak teď teda nějak tam jako pustím hudbu. Takže pustíme se do toho té nůžky, tak snad se nezraním. Sehnala jsem je od nějaké slečny na databázi knih, takže konečně mám doma. Vypadají hezky. Sice teda tadyhle, když to vidíte, jsou tak trošku jako poškrábaný vzoru, taky trochu, ale tak hlavně, že mám tu knížku, že jo. Moc se na to těším, chtěla jsem si objednat už daleko, daleko dřív, ale prostě se nedala nikde stehnat. A pak až jsem ji teda objevila na databázi knih a ještě než mi to všechno přišlo a tak, tak to chvilku trvalo, ale teď už ji konečně mám. Takže určitě Intriky zařadím do čtecích plánů na léto. A když se mi bude líbit, tak si asi objednám i ty poslední dva díly, ale to ještě vidím až teda podle té knížky. Ale doufám, že mě nesklame, protože se na ní ohromně těším po dočtení prvního dílu. Takže to bylo takový rychlý unboxing. Doufám, že se vám líbil. Mějte se hezky, hezky čtěte. Ahoj.